nebo také jeskyně Evina. Sloužila také jako útulek obyvatel například při spádu Tatarů ve 13. století a na začátku 19. století v ní žil poustevník Jáchym. Našli se zde bohaté kosterní nálezy, pozůstatky. Si přineseme baterku, tak se potom podíváme do dalších částí, které teďka jsou pro nás skryty v temnotě. Části a vidíme, že se vlastně na těch prvních patřech nacházím. Tady pod náma je patro další, to je už podzemí vlastně. Tam je to tady někam dozadu. A tadyhle to vede tamhle po vršku až taky někam daleko. Takže tentokrát si tady hrajeme na jeskyňáře. Pokoušíme se v této jeskyni dostat tam, až se to dá. Vypadá to tady asi takhle, jestli bude něco na kameře vidět. Takže my jsme tady dole v takovýmto prostoru a ta jeskyňka, v který jsem teďka byl, je tamhle dolů. Tady teďka vycházíme z další takové prostorky jeskyňky, kterou zřejmě obývá ten poustevník, co jste říkali. Tam se podíváme. No já tam, nebo tam zkusíme, no určitě. Tady jsme v další prostoře jeskyně. Právě vidíme, jak to nám je takhle obrovský dom, který snad kamera trošku zabere. Pokouším se vyšli do toho domu nad tu jeskyni, co jsme byli předtím. Takže tady jsme dorazili takzvané jeskyní Býčí skála. Jmenuje se tak proto, že zde byla nalezena tato soška bronzová býka. Bylo to v roce 1869, kdy to tady nalezli dva mladíci, kteří se tady hrabali v hlíně jeskyni. Od té doby se jeskyně tak jmenuje. Další nálezy, které tady jsou, jsou tady takové vyfocené a tamhle ten obrázek, to je od Zdeňka Buriana a má to být pohřeb, který byl v této jeskyni uskutečněn z doby haštatské. Takže tady je ta jeskyně. Tak to tady vypadá, je tady velká zima. Vchod bohužel do jeskyně jako takové je tady zavřený.
tady se pokoušíme nahlížet do té jeskyně. Vidíme tady takový chodníček, který vede dokola. Zřejmě si v tom místě se nacházel ten pohřeb rituální, který zde byl proveden. A tady se jdeme podívat na druhou stranu, k druhému východu ze skály, kde jsou další dveře. Tak tady to jeskyně, která se jmenuje Kostelík. Tady jsou technické památky staré josefské hutí. Takže tady vcházíme do té věže hutí. To by podle všeho měla být skála, na níž se nahoře nacházel hrádek Vaječník. Je to v moravském krasu, je to neznačený, pouze podle mapy jsem tak nějak toto vyredukovala, byla tady na stromě taková malinká šipička udělaná. Historie není žádná doložená, snad pozůstatky se nedochovaly také žádné. A pozůstatky hrádku skutečně jsou tady. Tady se díváme na hradní příkop. Tady druhý, který obklopoval vlastně vrcholek skály. Tam vidíme nějaké propadnutí, možná, že tady vzorci pokladů nebo dobí řádili. A tady my vystupujeme vlastně na vrcholek, kde se hrad nacházel. Podíváme se zpátky do příkopu. Kde se nacházela kulatá hradní věž. Tady je druhou část, která zřejmě ve středověku plnila funkci nějakého paláce. Dokonce vidět, že byl rozdělený tady příčku uprostřed. A tamhle se nalézalo před hradí a potom se vstup dolů. Takže tady se díváme na příkop, který upevňoval hrad Hronov. Je zvíceninou pozůstatkem pravděpodobně jednoho ze dvou stejnojmenných hradů, které ve 14. století vlastnil Čeník Krušina z Lichtenburka a které se připomínají roku 1364. Hrad zanikl pravděpodobně za husitských válek. My se díváme tam na malé pozůstatky z diva, po místě, kde se nacházel dvouprostorový palác. Tamhle opět pohled do příkopu, který celý areál obíhá.
teďka se zase nachází v areálu toho paláce v uvozovkách. Uvidíme zde takto z červených kamenů pozůstatek zdi. Takže tadyhle ještě při sestupu zase směrem ke kolům, co máme, se díváme na třetí prostor, ten je zarostlý po další místnosti hradního paláce. Tam se díváme zpátky na to červené zdivo. A tadyhle se vstupujeme zase zpátky do příkopu, který oblíbí nás celý areál. A téměř se ho tamhle dole dotýká silnice, je na nás čeká Michal takhle úkol. Takže tady je tvrst v Lelekový kříž, která se v současné době vykopává. Prostě nově je teďka odkrývaná, takže se tím určit moc neví. A teďka se díváme na místo, kde se nacházela. Takový. A 16. století se tam zaniklo. Dochová se tím tamhle ta hradba. V blízkosti kostela. Tamhle za tím autem potom se nachází ta tvrz, kterou teďka odkrývají. Tamhle to je vlastně hromada sutí, která se tam tak vykopala. Tady se zřejmě zase nachází v prostorách bývalé hradní zástavby. Je to ještě hmotová rekonstrukce hradu. A tady je jeden kus ostění hradu na Lekovice.